začala s tím prvním soutěžní prací a to hláškem Bonduel, že tam to razí Bonduel, takže já si řeknu, že to jiné. Hlavní surovinou pro letošní ročník na rastovou kuchaře je mleté maso, to buď to hovězí nebo vepřové, se těžící si může vybrat obojí, to je pouze jeden druh, záleží čistě na něm. A samozřejmě použití zeleniny Bonduel a použití některého spožu, nebo z případu směsi na mleté maso od společnosti Nestlé. Takže to je základem. Mají připravit za úkolu 4 porce juniorů hlavního jídla, hlavního pokrmu, za použití tedy mletého masa, pondu, zeleniny Bonduel a samozřejmě těchto moderních spotřebičů, jako jsou kornetomaty, případně holdova. Tak v juniorské pohodě, to byla pohoda, která bude hodnotit všechny soutěžící juniory, je předsedou pohody pan Miroslav Musák, dále jsou členové pohody pan Jiří Středa, pan Tomáš Konopka a pan Krištof Gavrič. To je pohoda čtyřčlená, která bude dohlížet na juniory. Postupně jednotlivé pohody se představím, samozřejmě řekl pár příběhů veselých. Máme se určitě na co těšit. Tak, právě připravili tady maso. Hráši se jí zavařil. Zdravouky taky už připravené. A pokračujeme ve svém úkolu. Jsou těžší. Dámy a pánové, Klára spod nás Přerova připravuje své soutěžní jídlo. Již tedy na 13. ročníku soutěže Moravský kuchař, kde se teda juniori a seniori kukají o titul Moravského kuchaře. Na dvou soutěžích jedna je Neslajka a druhá je Bonduelka. Partneři akce pod patronací primátora statu Daniela Mosta Přerova a pana Vladimíra Puchalského jsou společnost Bonduel, Retigo, Makro, Nestlé Profesionál, Kuchařské studio Luďka Byla, Gastrocentrum Moravia, Povrátka Lagnis, Robotupe, Pivovar Hudr, Mengler, Winterhalter, Tomgas, Fomy, Šato Vartice, Tavítko Vytvoření, Gastropolopovost a Střední škola Gastronomia služeb celou Šířová. Mediálními partnery se v gastronomie hotelistí, Štáprazina Burma a Přerovská internetová televize. To jsou partneři dnešní soutěže Moravský kuchař 2012. Jo.
trubičky a teď z druhé části masa bude vypadá, že je plný výkon, veselý a chytré ráno. Na hodě vaří, vedle má teda naši kongruje. Tak nezbytné, jak už se vyšlo vás práci na smetanu. Takže Klára je na začátku toho sněhu, kvůli má svou desetinu soutěžního úkolu. Soutěžící mají 45 minut na přípravu hlavního jídla. Když jsem říkal, na soutěži Moravský kuchař mají junior soutěžící připravit 4 hlavní jídla, použít jídla na hlavní služby, na to je hladké maso, zelená bombuje a výrobky od společnosti Nestlé Professional. Takže Klára dál připravuje nejde rychličku bombuje, nadřeme která přidává té maso paše, kterou si dělá třeba okvíli. Takže jsem říkal, 13. ročník Moravskou kuchaře kdy tedy první fázi soutěží juniori, soutěží Nestléka, potom se nehořejí soutěží Moravská a celkově se potom vyhlašuje Moravský kuchař po sešení všech výsledků, znamená, že titul Moravskou kuchaře všechny získá tedy junior. Z toho budu, které hodnotí práci toho soutěžícího společně samozřejmě s tutorým a se vzhledem a tak dále, takže porota známá, zkušená na složení 4 lidí. Dále teda už přidává další ingredience do té masové paše. Za hlavu je bude zprava, který stojí rouku, kdy to maté maso, toto maté maso vloží marema kůcovou parku. Vlastně to přesvědčilo toho všechno, ty vypadá kolem té hrušky, myslíš? No. Organizačně, jestli tady máte někteří auta a jsou zaparkované u toho obchodu z druhé strany, to znamená nestojí na parkovišti, tak je potřeba ty auta přeparkovat, jako je to obkažení. Jo, máš auto zaparkované, dobře. No, tak ještě jedno. No, pro všechny, kteří mají auta tady, které nestojí na parkovišti, určené k tomu, tak si běžte připarkovat. V opačném případě můžete být dotažení. Super, všechno. No. Takže tady můžeme sledovat a rozpočítat svoje maso, ve které má fazole, ve které má nakrájenou bejderkrev, smetanou,
vydrží a bude potom vkládat na majinovanou ničovou tajku. Tam je něco z hokeje nebo tak. Soutěžící začal na 8.
8.30, soutěžící mají tedy 45 minut na přípravu 4 jídel, kdy musí použít leté maso. Zelenou bordurel a některé z výrobků společnosti Nestlé a produkty nějaký kolon nebo směsi na leté masa Fix, kdy společnost Nestlé je hlavním partnerem soutěžících bordurelů. Takže partneři akce toho 13. ročníku, kdy záštitu a patronace na toto soutěží přidal primátor statutárního města Přerova pan Vladimír Kuchalský a dá hlavními partnery akce společnost Bonduelo, Rechibo, Makro, Nestlé Profesionál, Kuchalské strojovou kapela a Gastrocentrum Moravia. Dalšími partnery jsou soutěžili Pogárka Lakris, Robo Kupé, Pivovar Zuber, Megler, Interhalter, Tomcast, firma Fomin, Šato Valkice, Daný Kouloduření, Gastropolkost a Přerov Šířeva. Thank you.
nebo se 20 minut soutěžního úkolu. Vedle se nám chystá, že za málo minut začne Dominika Rizanova, který Klára spozná připravuje teda omáčku z vína. Nebo vínou omáčku, kde teda rozkovala cibuli za červených vínem. Víme, jak dál bude pokračovat, chystá ta hapiné vedle. Kolik maturů má své maso. Tak do toho pire, které dělám, se přidala trošku smetany. A tam si zhruba smetánko. A já už si dostrpávám. Připravujeme značku Bordeaux. Klára Smotánka přijela celou hlavu, jak jsem se vešel do kvůli kontrolu nějaký teď Kýřová. Tak podporná porota tady v rámci juniorské soutěže, kdy přece jenom poroty pro obě soutěže, jak nestlajka, tak Bordeaux právě pan Miroslav Husák, bývalý předseda pobočky Brno a samozřejmě člen národního týmu AKC České republiky, nyní teda šéf kuchař hotelu Internacional Brno. Takže to je Sven Vester, že jo? Takže to je Díra Usa. Dále další člen poroty je pan Krištof Kavlík, to je šéf kuchař společnosti Retigo a Retigo Polsko. Takže máme Polsko na soutěží, jak soutěžíme samozřejmě v Polsce. Dalším členem je Tomáš Horovka. Je to zase bývalý manažer národního týmu asociace kuchařovacích krázů a nyní je to šéf kuchař společnosti Globus. A čtvrtý člen politiky je pan Jiří Středa, který je šéf kuchař společnosti Nestlé Professional, který samozřejmě je hlavním partnerem juniorské soutěže Nestlé Cupu tady v rámci etikovalského kuchaře. Takže 13. ročník soutěže porota představená, partneře představení dva soutěžící. Ta sporná teda začíná svoji soutěží úplně vykonat půl deváté a za malou chvíli nám začne tady Dominika Rizanova soutěžící, která přijela z Hlína, ale tak to bude třetí školu. Začíná soutěžící. Příběhy večerní, pak se manželka dívá tvoje. Ne, ale můj šéf, jo. To jsem klidný, jo. Jo? To bych dělal, že budou soutěžit, ne? No, to je vlastně jo, ty jsi tady na hranici premií, jo. Když dopadne dobře dostaneš, když dopadne dobře dostaneš, jo. Já taky v podstatě, ale my taky soutěží. Máme Honzu, že svého, malá fiskou. Takže jsme mohli na celý těch Klára do té jiné omáčky přidává ještě některý spolu, nevím, který je rozpočno si nesla, jsou se tady zeptat. A vlastně vytvoří teda jinou omáčku, kde má čalovku, víno na masle, mohlo to přidat i polku společnosti nesla, další z surovin, kterou museli si vyžící použít, který to připravil pro to soutěžní myšla. Thank you.
Takže dáme na pánové ještě informace o ředitele soutěže Luďka Bela, že teda online převoz běží. Všechno, co tady říkáte, samozřejmě může být použito proti vám, takže jde to slyšet. Máte možnost poslat odkaz na internetovou přenosovou televizi, kde teda tenhle přenos najdete a můžete sledovat dění tady v gastrocentru Moravia od Trstvíru Luďka Bela při soutěži Rentigo Moravských Kukař 2015. Pokud ti, co řekli, že budou na Moravském Kukaři a nejsou tady, tak je jasné samozřejmě, že to všichni uvidí. Ale prý to neslyšet, když se bavíme my dva, jako, jo? No. Budu patrný. Rád, že jich to budu. Slovníka za tebou, jo? Takže jenom informace tady potvrdili, že Kluvníka je za ním, takže zbývají nějakých 15 minut na dodání toho svého soutěžního jídla. A chtěl bych říct, že na 10. hodinu bude připraveno zahájení soutěže a losování startovního pořadí soutěžících seniorů soutěží Podvodka, takže na 10. hodinu poprosím všechny seniorské soutěžící, aby zde byli, aby se mohli udělat losování a zahájit oficiální soutěž. Takže 13. ročník soutěže Moravský Kukař. Teď tady v Přerově, tady mám informaci, že Profeko Matulíč má se udělat na pokládu. Je stišený, tak ho pak zvedneme trošku, je to dělá tak slyšet samozřejmě. A Klára, tak jak jsem říkal, toho finišuje. No a tenhle závodní informace to je Ludvíka. Já se budu podívat do Ludvíce, jak to vypadá na tom časově. Ještě chvíli říkám, pak ještě chvíli počkám. Ale jenom chvíli, ale... Takže maso hotové, zkontrolovala lepným okem, tady už budeme připravovat další věcí omáčka, rozmixovaná vína, tady se připravuje filet teda z rážku a budeme za malou chvíli ve finále. Tady už panuje napjatá atmosféra v kuchyni mezi soutěžícími, kteří se připravujou. Kradou si radníky, Tomáši, nenápadně umírají sluhoviny z jednoho na druhý, takže je to tam zajímavé. To bychom stáli nějakým dělky. Takže máme tady dvě soutěžící děvčata. Jsou to teda jediné děvčata, které dneska se v tom vidíte, takže ty odvážné. Máme tady pár spolu, která připravuje, co se soutěžího, ale za malou chvíli, protože už tam běží čas, na tu 9. hodinu začíná Dominika Rýznová. No a ta začne za cca půl minuty, jestli můžeme začít. Thank you.
Takže dobrýka, 20 sekund a začíná. Bude to tady čase mém, ředitelské, 9.04. Takže dobrýko může začít soutěží úkol, takže další soutěžící, číslem 2. Dobrý tady znamená, která se vás průvěříže, pro zajímavost, lovský vítěz. Takže Dominika pohoduje, lovské vítězství, no a tady Klára, ta už samozřejmě připravuje své soutěžní jídlo, když finišuje, takže dělá si svoje, takové, takové čevapčiči, pohledu. Jinak tady byla informace o Kovaši Kroči, jak se přiznávám, že vedle tam kuchyní panuje nějaká ta atmosféra, kde se blížící ubírají místa, kdo se nezmluvili a podobně, tak Kovaš Kroče, které jsou běžně dělají záno nějaké, takže oni se jako na to těží funguje. Takže být máma s těma ostatníma soutěžícíma, tak si to vídám samozřejmě, co bude dělá, kdo se mi motá kolem té vlastní přípravy, hlavně se jdete pohled na kolovku, jo, protože taky tam pak něco připravit. Takže soutěžící Klára Čvodná a vedle je Dominika Rýznarová. Mají si, že soutěžní svůj soutěžní úkol ve finále. Já Dominiku se vám radí. Takže dědičkou Klára Čvodná připravuje rolačku plněnou marinovanou paličku dědičkovou. Doplněná mletým válečkem, půjčičou tam žambory, hráškou jsme tam latiné a pomáčku červený týme. A vedle Dominika Rýznarová chystá dort z mletého masa, doplněný romanetem bobulem, podávaný s kroketkou a dostou panikou, doplněný variací týré s karotným bobulem a medvědního česneku, bramborovými kostkami v petrželom oleji a pomáčkou zub, kde lidi bohužel, takže to máme soutěží do Dominiky Rýznarové s dvojkou. Dělají svůj soutěžní úkol a to je příprava 4 porcí hlavního jídla
s použitím hlavní šurovy letého masa a toho červeného hovězího, dále zeleniny bundle a některé výrobků do fondu nebo směsi na letého masa, které jsou společnosti Nestlé, které je hlavní partnerem juniorské části a samozřejmě hlavním partnerem soutěže Moravský Krumpář 2015. Klára tedy dělá už připravuje svoje soutěžní jídlo, takže vidíme hrošky ze štoupených brambor. Připravuje, má hotové maso, má hotové omáčku, má hotové pire, takže opravdu finišuje svoje soutěžní jídlo na talíř. Jak jsme říkali, mají soutěžící 45 minut na přípravu toho soutěžního jídla. A Klára má za sebou v podstatě větší část tohoto soutěžního času. Jejich soutěžní jídlo u konce. Takže to je na palíři a pokračujeme s dalšími surovinami. Poslední úprava samozřejmě i designová musela být, jo, má čepice na výdery, jo, tak jak to má fungovat se samozřejmě. A jdeme na výdej toho soutěžního jídla, takže dáváme pire. Ano, je to tady, takže rozdílí je potřeba pod paskem. Různě. A vedle to taková rozdělá Amerika, vyznává nás své soutěžní jídlo, takže vidíme, že chystá bránice. Dobře přehovo do toho bude vkládat leté maso, které má s čtyřníkama. Asi jako ročné, co musíme stačit do střehu, to bych se dělal vedle na Kláru. No a Klára už vydává kriše, takže se budeme věnovat tady a potom koukneme vedle, jak Klára, jaký má postoj a co chystá, co připravuje. Takže vína omáčka, nebo tady šalonka, která byla cibulka, která byla balestována na másle, zalité vínem a na závěr přidaný fond od společnosti Nestlé. Zelená bundle je tady zastoupená protože pire, takže splněný úkol a ještě v mase je nasekaná baby karotka. Tak máme dvě úpravy masa. Jedno je teda připravené jako váloček a druhé celou úplněné. Na té maso to je tedy vepřovou marinovanou panenkou. Jak jsem říkal, tak Klára reprezentuje střední školu gastronomie služeb Přerov Šířana. Co si pamatuju, tak soutěžila na gastromatrokapu, které proběhlo před nějakými dvěmi měsíci. Koničky záleží, že dva hasiči, víš to? Hasiči a vaření, že z toho pak to je strašně baví. To vím, že to jsem si zjistil. Tak, žáky mě druhého ročníku tady. A finishuje na pomlečko listě se svým soutěžním jídlem. Takže máme na talíři maso, uvnitř je plně vepřovou panenkou, vidím tam fazole, vidím tam mrkev. Všechny výrobky, které se dali použít. Tak a ještě tady máme ty menší masové válečky. Budeme pomaličku a jistě ve finiši toho soutěžního jídla. Časově nám to prakticky vychází, máme ještě nějaké 3 minutky. Takže úplně ideál. Tak jak jsem říkal, vše můžete sledovat online na internetové televizi Přerov, takže všechno je sledované, dokud se to, co si tady říkáte, je slyšel velice dobře. Proto se to máš taky vysloval na kvědeckou mysle v druhou straně. A co, jsme ve finále. Pán Kočel, který se vysvědělo. Tak se vysvědělo v pořádku, protože čas je 0, nebo všechno jsme zvládli časovou horizontu. A můžeme se tam opět věnovat. Dobrý se vyznamenáte, já vám připravuje se srdíčku. Jo, jsem rád. Jo, jak chtěli to za
Yeah.
se tady jenom učím o tom, se děje Dominiky. Takže Dominika Rizalová, jak jsem říkal, připravuje tvořík z Vletého masa, plnený romaneskem, pomůleno, podání s kotletkou a vepřovou panikou, doplnění variací bílé s karouti pomůleno, medvědí od česneku, ráborovými kostkami a espumělovi, buď velíš, pojistě, nebo to, co si to udělal, to je Dominika. Tak, Dominika nám připravila vrotky z Vletého masa, které připravila smetanou, vajíčka, slunce, nasekané pistácie, petržovou, vypracovala hrotu, dala do pokovky společně s vepřovou dránicí a možnila pest do kozeňu matu na Jeretigo. Tak, co mám tady připravit dále? Máme tady rampory a mrkev, která se nám tady vaří ve výbalu zeleninové. Karunka taky připravená. Takže karunka jak je, takhle pomůže uvaří, rozpíčuje s máslem a dochutí. Tak vidíme, že Dominika práce bavuje špírem, smrtě. Soutěžní info, mají na to
začali jako soutěžící. Samozřejmě, co mají kuchařské studio, kde mají čtyřpohlíkový sporák, hodnova a tohle jsou mají kuchařky na Retigo. Odporná porota soutěží Nestlé Cup 2015 se skládá ze 4 kuchařů, odborníků a je mezinárodní ta porota. Předsedou portu je pan Velka Husa, další člen portu je pan Jana Středa, Krištof Kralík a pan Tomáš Koroka, takže to je porota, která hodnotí dnešní výkony v soutěži Moravský kuchař Etiku 2015 a první soutěž juniorů Nestlé Cup. Pokud bude ten zájem, samozřejmě bude zde odpoledne seminář všech kuchařů společnosti Nestlé Profesionál a panu Středou, který představí nějaké zajímavé jídla společně s výrobky od společnosti Nestlé, takže budete moct se pozývat, ochutnat, vyzkoušet nějakou specialitu, nebo vyzpovídat nějak bude kolika času. Jinak chci upozornit na 10. hodinu zahrání soutěže a losování soutěžních čísel pro soutěž Google Realta 2015. Takže my si uděláme během této soutěže i rozlosování, kdy si losují svoje číslo. Tak Dominika, viděli jste, olestovala stručka a pálili vepřovou panku a zřejmě to nechá vydělat konvertovat tu věk, daj na minus naše vyděžení a tam na ostatní na dole, 6-5. Ostatní na dole. Tak 5 minut, jo? 5 minut? 5 minut začneme, můžeme? Kolik? Začíte, začíně ještě. Okay. Je to možlivé? Je. Jo? Což by se tomu... Je třeba to hodně. Co máme sem, no? Jakube, ona to má v škole. Jo, tak. Jsem to po polsku, ale tak. Chceš po polsku, či nepamětáš? Nie pracuješ na pracovní na dole? No to... Soutěžící, která přijela z Polska, Vladislav Šolský z Polsky a bude to Ivona Kopěc. Takže Ivona bude chystat své soutěžní jídlo. Ty můžeš sobě už odpakovat, jak teraz začneš stát, to ti všechno víc rozhodně. Daj OK. On tam to svoje jídlo. To ty tak bíjeří z toho věřku. Tak, Dominika pokračuje, přidává panenku do kamerátu. Oni si vyloží teplotní sondu, tak aby dosáhla ideálního výsledku. Okay.
dvě minuty začínáš. Takže tady máme za dvě minuty začátek další soutěžící a to Timony Popuje z Kráčeva, z Vodišla Skolský, z Polska, ale tady školu na polské straně. Jsem samozřejmě z tímhle kolegu z Polska, on se má místo, že soutěží půjdou na tu, takže uvidíme nás po porovnání s těmi dvou soutěžícími mezi sebou. Tak, díváme se, že do Vinice tady vynízelo spoustu surovin, které byla chystávány. Teď tady pokračuje dál dostatku soutěží, ale tady se chvíličku budeme pomenujeme, aby jsme včas postavovali Timonu, takže jdeme ještě minutku. Poslední zkontrolování surovin, které má nachystané. Už mě. Toto samozřejmě za minutu začne její soutěžní úkol. Tak co dejte? Já počkám. Tam to nedobře nejde, co? Jinak na ústavní věci se děje, no, tak to bylo obalené a požili, požila to vykáte do krytazí, kterou má obalené číslo, protože to vystaví tady méně, takže pro informaci, kdo, že by si to tady neschovávala, že ona pracuje právě s dalšíma věcma. Tak. 20 sekund a jsme v tomhle proudu. Ilona, opět další soutěžící ve Slajkapu. Já se omlouvám, předtím jsem lehce dezinformoval, protože já jsem budu dvě děvčata, ale jsou tři, tak se omlouvám ještě jedno. Tak a můžeme začít teda. Hodně štěstí, může vařit, máme další soutěžící. Z čísla 3 z Polska, z Vodišla Školsky, přijela Ilona Kupec, která tady 9.30 mého času začala soutěžní úkol. Poznaně v roce 2013 a
školu gastronomiční, kdy jste v 2014 pozoruje, takže to je její. Profesní úspěch, koníčky, gastronomie a jízda na motorce asi a kuchařským vzorem je Gordon Ramsay. To je takový, Gordon Ramsay je takový náš Ramsay. Předseda toho ty naší soutěži Nestlajka. Když jsem ho viděl jeho v kuchyni, ještě v národní týmu, tak přesně jsem viděl, že to je on, protože ty lidi samozřejmě tvrdě trénoval, tvrdě vedl k tomu, co mají dělat, protože nevím, že se nevím, že všichni pozor, jo, že se tvrdý, nikdo víc nemocností. Tak, ale na to. Dominika teda připravuje tortík z vrtného psa, co je romanské, mongula, podávání s krutečkou a zesivou tarifou, doplněný variací bílé z karotky, mongula a brvěního česneku, brambolovými kostkami a estupou vzů, který z bolestní je spožností mongula, takže to je Dominika Rýznarová. Zatlativá kopěc připravuje rolaku ze sírem tetáře, štráře, mongula a sírové komárce, dodatkem musí zrovnaného hrášku mongula, a hamburgera z placky kukuřiční modula, takže to je soutěžní vývoj Tivony, která začala před malou chvílí, její soutěž, ale Dominika teda samozřejmě bude pohodlně, že finišla se svým soutěžením kolem soutěží Retiro Moravský kuchař 2015, Nestlajka, junioři. Takže to jsou dvě soutěžící další, dvojkou a strojkou soutěží dvě děvčata, které se utkají to nejlepší místo, které je možné získat tady v rámci soutěže. Moravský kuchař Retiro Nestlajka 2015. Ukáže, jak se poradíte právě, že tak je to úplně zahájení soutěže sedí pana Mirka Zilna a poté rozhodování soutěžních čísel pro seniory poprosím všechny seniory na 10. hodinu profesním oblečení samozřejmě na rozhodování budeme rozhodovat klasicky po česky hlavně na straně strach takže bude všechno napisané udělané tak soutěž je v tomhle proudu, máme tady dvě soutěžící soutěži Nestlajka Junior a to je Dominika Rýznarová a Ivona Kopěc. Dominika z Polačka listě, kde finišovala se svým útvarní začala 9 hodin 4 minuty a bude končit 49 minut. To znamená, že má přijíká jako 10 minut svého soutěžního roku. Takže to jsem měl rád, že Dominika viděla, takže to běží ten čas cirka. Tak a Ivona, tady už připravuje svůj hrášek Bonduel. Dominika vytahuje mlété maso, které má zabalené v prahnici. To se s mestrem připravená z pistácí a z nějakých dělenek. Rozpůjčovaná ze smetanou a potom pečená konvektomatu. Tak konvektomatu ještě vidíme, protože má vepřovou panenku, která je tady na jádře připravovaná při teplotě na teplotu 54 stupňů Celsia. No a vedle Ivona připravuje mus z hrášku Bonduelu, tady už se míchá maso, mletré, což je hlavní surovina v rámci této soutěže Nestlajka.
2015, soutěží vlastně kuchař. A soutěžící mají za úkolou, jak jsem říkal, připravit 4 porce hlavního jídla. Za použití letového masa, zeleniny bobulel a některého z výrobků Nestlé, Bumbo, Fondu, který je tam slepičí, zeleninový a hovězí, anebo smysl na letového masa, které udala hlavní partner soutěže společnost Nestlé. Prosím vás. Tak víme, že se chystá servis toho soutěžního jídla, které tady připravila Dominika. Jak jsem před malou chvíli připomněl, v loňském roce Dominika zvítězila v juniorské části do Stanley Cupu a celkově skončila jako třetí z nejvíce do body. Takže v letošním roce obhajuje. Titul s válečkou kuchaře. Mám vůbec letos dobrý rok, protože myslím, že první gastronomie, která nebyla na první místě, tak byla hodně všechno. Všechno vyhrála, takže kde přijede, uvidíme, jestli bude dařit dneska. A vedle je Ivona Kupěc. Připravuje svoje soutěžní jídlo, vidíme tady špenát, bulvár. Tady vidíme hrášek, takže připravují se zajímavé jídla a použití všech dostupných zajímavých produktů a které samozřejmě kuchyni nesmí chybět. Máme tady moderní úpravu, takže tady máme karutkové pire, máme tady raškové pire, já tam mám česnekové pire, jsme vyjí česneku a celé. Takže připravujeme dortík, který je plněný romaneskem modulem. A všechno můžete sledovat i online, je přímý přenos na internetu, na televizi Přerov, takže tam máte možnost sledovat, co se tady děje třeba na dálku, ale ředitele třeba školu, hotelu, přejdeme můžu sledovat, co se tady děje v klidu z mobiláku, kde se zvednou taky z gauče. Říkala Tomáš Konopka, že někdy v dalším letech bychom to mohli udělat, protože i komisaři by to sledovali na dálku, že bychom to jenom tady ochutnali a řekli, jo, jakože je dobrý, že jo. Takže jsme ušetřili za to zacat, zacat, zacat. Tak. Pokračujeme dále. Takže bramburka. Dneska to možná bylo vyhovo, tak to bylo fajn, že bych ležel na gauči, jenom sledoval, co se děje. Takže tu technickou stránku věc jako má dobře zvládnout, takže na dálku dokáže sledovat. A ty jsme zase rádi, že je tady ten počet. Oči přijde. Oni ty ale všichni museli přijít na tom spod cestru, by měli být připojeni, aby viděl tluk od toho srdce ještě. Podle toho by to poznalo. Takže máme drabuky, které Dominika pochoupala takhle drinkové pestu nebo něco takové dopozici. Tak malá kroketka z masa, která je vyvolená s mandlema. Thank you.
soutěži Nestlémka, ale bude mít za malou chvíli další soutěžní dílo, a to od Dominiky Riznerové, které chybí do konce roku cca 4 minuty. Máme, že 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 má
sedne to někdo druhý pod. To už teraz bude zimné, spokojně. To už je dobré. Nic nie trzeba było naciskać. Daj na pokój. Musisz dać powrót i start. To ci się wyłączyło. Powrót. Teraz już tylko start. Okej. Masz 65, więc musisz potem szybciej wyciągnąć, wiesz? Jak naciśniesz na 65, to będzie pasować ci temperatura, jaka tam jest. Thank you.
Takže dámy a pánové, soutěží SLK 2015, soutěžící Ivo Jakopec, která přijala z Polska, reprezentuje ze spoluškoly komunistických Oskar Hukigo a přihlásil Michal Švédský. Tak, chystá nám rolátku ze svého peta, která na ten hodnuel na sílové omanexe s dodatkem do nosu zadovalou hrášku hodnuel a hluky s plackou z kukuřice hodnuel. Takže to je soutěžní dílo, soutěžní čísla 3, soutěžní SLK 2015 a 10 hodin bude losování a zahájení soutěže předmítalo soutěžní kvíle a osvátek soutěžící seniorovou soutěží Bonduel Cup 2015. Takže Rety Bovářský kuchář je po opravdu 13 ročních soutěže v Rosku kuchaře. Tady v Předově je to Kastrov Centrum Moravia a kuchařské soutěžů Luní Kapila, které teda hostí letošního roce tuto soutěž. Tak vedle se nám už chystá další soutěžící z Moravské Třebové Jiří Nemčák, který bude připravovat své soutěžní dílo za malou chvíli. Soutěží SLK 2015. Věřím, že soutěžící se hrozně jsou nachystaní a už dáme ještě na Luďka Bila, který asi by měl zahájit soutěž. Tak, Jirko Kuče? Tak, Jiří Nemčák s číslem 4 soutěžící začal svoji soutěž právě.
podle mého zvyklosti do času a já předávám slovo Ludku Vitrovi, aby zahájil replikovat sportnikaře 13. ročník. Takže krásný dobrý den, já vás tady vítám, vaši předpohledy a tady pokazné studiu. A jak by bylo řečeno, 13. ročník je plné proudu, vlastního Nestléka junior a Orwellka senior, ten teprve bude začínat a tím, že bude losování startovního pořadí. Samozřejmě ve sponzoru, které tady pan Sedláček upozorňuje a hlásá každou chvíli, bude to možné. Jako každým rokem se na tuto akci podařila získat záštitu pod záštitou vlastně primátora statutárního města Přerova. A za město Přerov bych se pozval pana Pavla Košutka, náměstka primátora, který nám pomůže vlastně s tímto způsobem odstartovat tento ročník Moravského pokaře. Ale jak by vás má diskusníkem, vážíme si toho, že jste k nám máte cestu. Všichni jsou těžící, ale nejvíce si vážíme těch zahraničních. A proto bych se pozval Krištofa Bělouku z Polska, aby se nám přišel. Krištofa Gabrika, Krištofa Gabrika, prosím. Samozřejmě nebude odcházet od hlavy Ivonu Chopěc z Polska, která vlastně si způsobem teďka soutěží, takže ocenění vlastně dostanou nějakou umínku na Přerov. Takže já jsem asistent partnersa Jiřího Letešky vlastně a pan primátor, a pan náměstí primátora vlastně jejich předal. Takže my děkujeme, že... Vítám vás v Přerově, že se vám dá něco řekl o této soutěži nebo o této všechny. Dobrý den, dámy a pánové. Z pověření pana primátora a kolegu náměstka Morava Tisi zdravím přerovské spoluobčany, vítám v Přerově naše hosty z jiných měst a i naše vzácné hosty z Polska. Přeji vám všem hezký, úspěšný den, aby se soutěž nažilo, aby hostů chutnalo, a abyste se z Přerova odvezli hezké vzpomínky na dnešní den, na dnešní soutěž. Děkuji za pozornost. Tak děkuju a já předávám vlastně slovo původu, který vlastně bude řídit celé polosování. Teda já tady rozhodovám ještě já, vás, seniory, takže prosím, Krištofa Bělouku, Tomáše Rakuta z Brna, Miroslav Šíra z Havířova, Michal Průmenského z Příhodu, Zdeňka Kovíčka z Ústí nad Labem, Honzu Váchovského z Brzdova pod Ledoštěm a Jiřího Ranta z Kamenického Šedova, aby jsme tady postavili. A jak to každý rok, čím se oslavuje, tak to víte určitě všichni, co už to bylo několikráte, je to přerovské pivo. Na spodku je vaše startovací číslo, které půjdete, takže odeberte si tady jednu skleničku. A potom odehrujte a hlasíte startovní čísla, které budou startovat asi jiné na 30, protože to posunete, ať sníme ten hokej teda. Я тебе не знаю, что ты сказал.
co byš byl ještě politický kalendář. Tam ti bylo super. Pěkně vidět, že by byl úplně takové, že se super všechno, že? Teďka ty můžeš tak poleč, kulečko. Už když zmíníš, že jsi nevěděl. Takže dámy a pánové, máme rozhlasováno, samozřejmě hned napíšeme startovací hodiny, kdy bude jednotlivý seniori soutěží hodinolka startovat, ale tady probíhá pořád ještě soutěž Moravský kuchař junior Best Breakup 2015 a soutěžící Ivo Jakubě s Tavre Zavrničkou byli finišovat se svým soutěžím jinak a Weber pomalý začal Jiří Nevša, který chystá své soutěží Ivo. Takže čtyři porce hlavního jídla mají oba dva soutěžící za úplnou soutěží Best Breakup 2015. A to hlavní soutěžího pro letošní rok byla zvolena mléko, maso, vepřové a hovězí, záleží na každém soutěžícím, co si vybere, dále samozřejmě použití zeleniny kombure a použití některého spolku, společnosti Nestlé Profesionál a nebo fixu, nebo směsi na mléko, maso společnosti Nestlé, které je hlavním partnerem této juniorské části soutěže. Thank you.
pět minut. Uděláme 4 juniori a uděláme. A pana 4. Ne, určitě, protože to je przygotuj sobie już talerz do wydawki, nie? Sprawdź, czy masz ciepłe te talerze? No to weź to od kolegi tam z góry. Weź z góry 4, no. Teraz sobie pokrój, przygotuj wydarzenie. Uważaj, żeby sok nie leciał. Troszkę rzadki, jeszcze go wyrzucić. Wcześniej na ciepły. Ty nie włączaj sobie tego, to było. Máme tady soutěžící Nestor Kafu, 3 minuty. Ivo Nakupěc, tam bude finishovat s tím hlavní týmem a vedle je z integrované středičku Ivo Nakupěcová Jiří Nepšák, který nám chystá hodně pět ze sebeho masa s mandlemi a všechno vězího masa s pořádným vínem a zeleninou. Pastňákova a hraště pide, fazolové klíčky s tělostní špekem, kaštičku úplněvou lichotou ze špenáta a pár nazvaných čipsek. Vydej, vydej. Takže to je soutěžící číslo 4, Jiří Nemčák. No a tady s trojkou máme Timon Kopěc, a nám zůstá vydává rovatku se sírem Petra ze špenáta Bumbuero na sírové otáčce. S dodatkem musu se zavolat hrášku Bumbuero a Hamburgu se vlastně. Tam vlastně vydají ostatní. Ostatní vydají. Osobně. Dva soutěžící. Něco ještě se dočouká. Vidíme, jak je bude jejich finální výsledek. Po malutku. Tři minuty, jo? Tři minuty, ano. Tři minuty. Tady zase informace, že 3 minuty do konce toho soutěžního úkolu vyvolí Kopěc a můžeme je mají 45 minut soutěžící a můžou mu nějakou minutu více táhnout. Tak, že Ivona už krájí svoje rovanu z matého masa, má chystané sírovou mačku, má chystané hudry, placky, takže chystá si svoje soutěžní dílo. Tak. Jak se stalo celou představila, ale náležitě odvodnou porotu, předsedou odvodné porotu je pán Miroslav Husák, šéf kuchař hotelu Internacional Brno, členové porotu potom pan Jiří Středa, šéf kuchař společnosti Nestlé, dále Krištof Kavlík, šéf kuchař společnosti Retigo a Nerenka Castro v Polsku a čtvrtým komisařem je pan Tomáš Konotka, šéf kuchař společnosti Globus. To jsou další čtyři porotci, kteří hodnotí soutěž Retigo Moravský kuchař 2015 Nestléka a Bordura z nás. Pod patronací primátora statutárního města Přerov pana Vladimíra Putovského máme hlavní partnery soutěže, který jsou společností Bordura, Retigo, Makro a Nestlé Profesionál společně s Kastrocentrem Moravia a Kastrocentrem Moravia a dále partnery s
soutěže Pokrach Palagris, Robot Cooper, Pivo Vanzuber, Megle, Winter Halter, Podcast, Fobby, Šato Valtice, David Polupořený, Gastropohotovo, Střední škola gastronomie Šírava Přerov. Mediální partnery se gastronomie hotelnictví, štáb Kasta Dubán, Přerovská internetová televize, která právě pokudem online přenáší tento soutěž po celého světa. Takže najdete tam podkaz. A máme hotovo. Hotovo hlavní vole, tady soutěžící čísla. Tři soutěžící, která přijela z Polska, Ivana Kupec, ukončila časové dělení tutej své soutěžní vole. Soutěže Hodnou roka 2015 seniorů. 11.30 začne Tomáš Hrný, který přijde z Brna. Ve 12 hodin začne Miroslav Šuměr a Hanířov Šumbark. Ve 12.30 Zivouka Krištof, který přijel z Polska. Dále ze Štyřkou Furvenský Michal v 1 hodinu z Libí. Dále Jiří Prák s pětkou, Kamický Šel Stránkej, Pavel Bíček ze Šeškou z Prahy, ze sedmičkou Zdenek Kubíček z Hrobu a s osmičkou Jan Lavkovský z Hrožova Podemoště. Soutěžící seniori, kteří začnou tady 11.30. Teď máme juniory, skončila Ivana Kopěc a vaří nám tady Jiří Venčák, který přijel z Mladé Smetřelové a reprezentuje integrovanou třetí školu Moravská Třebová. Připravuje kroketky z vepřového masa s bandlemi, haše z hovězího masa s polským vínem a zeleninou, pastrňákové a hráškové pije, patrové ovničky s bílovským šmekem, taštičku polinou rikotou se špenátem a parmazánový čipse. To je soutěžního, soutěžícího s číslem 4 Jiří Nemšák. Už taky na Moravské Smukaři v provozovém pásmu Kastrova na to šivolice druhé místo, Olivanka na 2014 stříbrné pásmo, Gastronomie Brno stříbrné pásmo, školní soutěž v Moravské Třebové získal první místo, takže to jsou z té soutěžící Jiří Nemšák. No a nám se zde s pětkou chystá Pavel Pražek, který reprezentuje místní střední školu Gastronomie a hotelnictví Přerova, takže to je další soutěžící od čísla 5 soutěží dnes leka 2015. Čau, kafe? Jo? Vodičku nechceš, nebo něco vodičku? Budem se snídat, jo? Vůbec nový techniku? Ten se zvytáh, vole. Měl si říct, jo, smíčka, to nechci. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
jedničko začalo tam hlasovat. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne, máte každý svůj, jeden je tam a druhý v průle. Takže mu zbývá
zbývá 20 minut do finále. Pavel ten se bude chystat, začne za cca 6 minut. Soutěž, tohle soutěžící teda soutěží Vestlerka 2015 tady za úkolu. Uvaří 4 kolce hladkého jídla, kdy hladí surovinou je mleté maso, které bylo složeno s makro, dále kytovin se zeleným bobulem a musí využít některý smlandu, které dodává společnost Vestlerka profesionál a to kytovinou. Slepičí, pod zeleninami nebo pod hovězí, je taky zde směs na mladé masa, což je studenská, takže jsou suroviny, které se těžící musí zapracovat do svého soutěžního úkolu. No a když se soutěžící už máme za sebou a hodně nám vaří, pátý za malou chvíli začne, takže teď soutěžící soutěží Nestléka 2015. Vše můžete sledovat na přerovské internetové televizi, kde jede online přenos, takže z pohodlí svou rukou můžou maminky a podobně sledovat vaše úkoly, co se tady chtělo bude. Co se chystá, jo? A chceš vařit už? Jo? Můžeme startnout? Počkáme na celou? 15 sekund, jo? Tak jo. O to má se nějaký stále. Bude stále i stále. Stále to má. Nebude stále i stále. Můžeš mě vypadit kamera, takže ty máš začít, jo? Chceš to nás vidět, jak tak to vypadá? Na... no... Kolik teplota dostat? Takže další soutěžící je odstartován 10.26. Je odstartován soutěžící číslo 5 Pavel Vařek, který reprezentuje přerostlou školu. A je to samozřejmě místní borec. Těšíme se na další dvou soutěží Vestlerka 2015. Thank you.
Dámy a pánové, Pavel Pažek připravuje rolačku s hletem a se šperátem ve slanině, bifek smrtového masa, rovné vzpomínáky, prkovou smrtové pije na omáčce s polským vínem. Takže to je soutěžní číslo 5, polský kuchař Nesléka, Pavel Pažek, který reprezentuje střední školu gastronomie Přerov Šířov. To se vám Seniori jsou rozhlasováni, je to vyvyšené na dveřích, přesné časy, kdy se nebudou startovat, takže by měli sledovat a ti, kteří začínají s jedničkou zbytku, už pomaličku se i kuchyni chystá vzadu zázemí. Informace, prezentace, seminář, děti středy, poloce, soutěže Nestlé, tam možná si 15 a 6 hodin společnosti nestane. Někdy po 1-2 hodiny bude venku ve stadionu, kde budeme moct pozorovat práci všech kuchaře jiného středy za použití zajímavých surovin a zajímavých produktů o společnosti Nestlé. Toto se vám takže zvedu vás srdečně mezi 1-2 hodinou čas přesně do situace. Tak vidíme, že
Tady Jirka Hrčák už pomaličku chystá výdej v expedici svého soutěžního jídla. A tím je trošetka srdcového masa s mandlemi, aše zalizeho masa s polským vínem a zeleninou, pastrňáková hráškové pire, pazlové výšky s pivostmi špekem, kaštička plněná rikotou se špenátem a parmazanový čís. Vedle Pavel má své vrata maslou s pilinkama, zavalí ho do slaniny. Takže vydává se Haše. Haše zolizu masa s polským vírem a zeleninou. Pastiňákové víre. Jirka pokračuje, jestli soutěžíme nebo zbýváte svého soutěžného výkolu. Naškuje víre. Vedle vidíme, jak nám pěkně pání Rolantů. Pavel. Má to opravdu úplně vidět. Možná vidět spoustu zajímavých věcí, které se dělou tady v kuchařském studiu při soutěži Retiko Moravský kuchař z Nestlé Kátor 2015. Takže Jiří Hrčák, který zaprosuje integrovat příšku Zubarská předová škola, která je certifikovaná a srdce obsahuje sociální systém publiky. Takže Jiří soutěžící Jiří Hrčák a věřím do posledného soutěžního kruhu. A Jiří Hrčák po příšku má slovo, je to otázka, kde takže tady máme trochu veselého masa s mandlemi. A vedle se nám chystá určitě nákyp, že? Budeme dělat romantický nákyp. Vyšláme pilky, přidáme žloutek. Soutěžící mají tady za úkol uvařit 4 porce hlavního jídla z mrtvého masa s využitím zeleniny modulu a víte z modulu a výrobní společnosti Nestlé Profesionál. Samozřejmě kuchařské studia jsou vybavené produktomaty Retivo, holdomaty, plotikový vařiče, takže na to, aby soutěžící tady udělala 4 porce hlavního jídla, mají perfektní prostředí. Vše tady se bude fotbalová porota ve složení.
Miroslav Sá, Tomáš Koroška, Jiří Středář, Kostov, David. Pane Karol Kulíku přijde, pána zároveň čip s nahoru a jídlo bude také ještě bude vydané, tak jak si to Jirka se pokládá představovala. Tak já vidím o Jirkovi, že si to dostal sám to jídlo, mám ty informace. Tak parmazánový čips. Takže vedle náty, rohaneska, pěkné zajímavé použití, zase hlavní skudovy. Tak, jsou tam zdravé finiši, takže potles pro Jiřího Mišťáka, který 304 odpočil své soutěží dílo. Máte pro někoho jídla? Tam to zahůl nebo máte? Pavle! Pavle! Češtěj! Máš domluvě? Soutěžící senior Tomáš Hrdý z Brna, který 11.30 začne své soutěžní kání a začne také soutěž Football Cup 2015. Tak
soudní situace, soudní neslechá, jak si se má nás. Junior připravuje své soutěž jídlo Pavel Dražek. Tady je to takové příliku, gastronomie a hukaměství. Přeho. Takové jaký věc. Jinak koníčky zálivy Pavla, tady je vaření, počítač, kuchařský vzorem, kurvo, verzi. Toto jsme gázy všechno. Ivana Kopec taky měla tady kurvo na verzi. Tak máme tady kuchařský vzor. A Klára na Tomáši Petrka. Dobrý kávy. Dobrý kávy. Ještě jsi tam taky našel. A tam chybí dvojka, než to zjistí. Thank you.
za pomoc, krávo, večer. Tak, Pavel nám chystá byteky z zlatého masa. Takže má hromádku ze šmenáta ve slanině, bytek z zlatého masa, hromadé stuňáky, brkulo světové pire a hromádku. Sportský výraz, že to je soutěž jídlo Pavla Baška, čísla 5, který reprezentuje střední školu gastronomie služeb Přerov Šířava. A jeho kuchařským vzorem je Gordon Ramsay. Tak a soutěží Nestlé Cup 2015 v rámci Moravského kuchaře 13. ročníku. Tam bude zabavit první počítej Pavel Baši, junior, pak bude malá desetiminutová pauza. A začíná první senior soutěžící soutěži regionovací kuchař Modulel Cup 2015. Vítečky pěkně upečené z každé strany. Budeme mít další jídlo soutěží ve Sparta v Bratislava. Protože
teď bude 10 minut šáp asi. No, tak já mám na přesně kafe a něco, nevím, co nějakou jinou hodu, nebo ne? Ne, to bylo nějakou hodu, nebo něco, co no, takže já myslím, že to je naše šoučanství. To by už vzal. Takže nabírají poslední čekání na lepé haslo, které jsou zde na dálku. Někdy bude samozřejmě budeme vydávat to hlavní jídlo. Tak nám začnou tady soutěžící seniozy. Soutěžící seniozy se vykají na svého titulu, Moravskou Kukaře, kdy kdy 8 soutěžících mají za úkolu cca 4 porcelánové jídla se stejnými pravidly, to znamená zelená modulová fondy od společnosti Nestlé a lepé maso společnosti Makro. Thank you.
tady chystá na talíře. Takže celky vící čísla, které Pavel Blažek, který reprezentuje střední klubu kastrolovny služeb z jeho Šířera, pokračovali jsme Kryště, Žuchvíl, Omáčka z Podskovina a Vypečky a je ve finále svého soutěžního klubu. Takže jsem říkal soutěžící, musím využít letého Masara, zelený modul, některého z fondů společnosti Nestlé, tak aby vytvořili čtyři hlavní dva soutěži Nestlé Cup 2015, Moravský Kuchař. Thank you.